Dobrý den, já se jmenuji Martin Slavík a právě jsme v Dlouhé Třebové, kde mám pro vás na prodej krásnou stolovou chalupu. Pojďme se na ní podívat. Tak co na chalupu říkáte? Pokud se vám líbí, tak mi určitě zavolejte a dovolíme se na prohlídce. Budu se na vás těšit.